Odjezd Joea po konci hry patří k největším herním záhadám a i po vydání třetího dílu jsme se pořádně nedozvěděli, co se s ním doopravdy stalo. A proto si dnes ukážeme všechny dosud vzniklé možnosti toho, jak mohl dopadnout. Jako první možnost tu máme, že se mohl zachránit. Protože v souborech hry se nachází zvukové stopy, ve kterých můžeme slyšet několik výstřelů a pískání pneumatik. Což nejspíše cutscéna, kterou moc dobře známe, měla pokračovat. A co se v ní mělo přesně stát, se z těchto souborů nedá zjistit. Existují tak tři možnosti, co se mělo odehrát. Buď to měl Joe postřílet lidi, co s ním byli v autě, což k tomu možná odkazuje záběr, jak si Joe schovává svoji zbraň předtím, než nastoupí do auta. Další něco podobného, akorát s Vitem, což podle celkem dost naštvaného výrazu Vita, to není vůbec vyloučeno. A poslední a podle mě i nejreálnější možnost je ta, že Joe z auta vystoupil, zastřelili ho a rychle odjeli. Což k tomu nasvědčuje i to pískání pneumatik, co je v jednom ze souborů. Další alternativa je, že mohl skončit stejně jako Henry Tomasino. A to kvůli dohodě, kterou ještě Leo Galante zmínil v poslední větě, co ve hře zazněla. Tato dohoda vypadala asi nějak takto. Joe s Vitem díky útoku na Číňany rozpoutali peklo a Číňané potřebovali nějakou tu oběť. A tak se Leo přimluvil za Vita, a to kvůli tomu, že ho znal lépe než Joea a také mu zachránil v kapitole Náš přítel život. A jelikož Carlo Falcone byl překážka, dostal Vito návrh, že zabije Karla, anebo sám zemře. Což Vito si vybral tu první možnost a zabil Karla. A jak už jsem zmiňoval, Číňané potřebovali někoho, na kom by se mohli vyřádit. A Joe byl proto asi hned po Vitovi nejlepší varianta. Takže díky tomu mohl dopadnout si jako Henry možná i hůř. Ale taky se mluví o tom, že se s panem Čudňák domluvil a nakonec přežil. Třetí varianta je podle Mafie 3. Hodně lidí mi píše do komentářů, že Joe přežil a je v Mafii 3. Což já o tom samozřejmě vím, ale musíme brát v potaz, že třetí díl dělali úplně jiní lidé a taky se mohlo za těch 6 let hodně změnit. A také vývoj původní třetí Mafie, kterou vyvíjeli vývojáři dvojky, byl zrušen. Ale i tak je to jedna z možností, že se Joe dal dohromady s Leem Galantem a objevil se v Mafii 3. A to by bylo z tohoto videa vše. Já vám děkuji za zhlédnutí a budu se na vás těšit u dalšího videa.